Ani v Úštěku nezapomněli na významné výročí konce druhé světové války a vzdali poctu všem, kteří v roce 1945 bránili naši vlast. Před 70 lety byl již touto dobou Úštěk zcela osvobozen a začínal si plně užívat první dny míru. Přišli jsme si připomenout památku vojáků, který 6. května v roce 1945 položili život za osvobozování našeho města. Úštěk byl opravdu osvobozený v roce 6. května v roce 45. Tehdy se v městu nacházelo několik set zajatců, především polské, ukrajinské a francouzské národnosti, kteří tady pracovali na zemědělských usedlostech. A 6. května, když přijela první rekognoskační skupina polské armády, tak se dostala jenom tady pod náměstí, pod školu, kde byla vybudovaná velká barikáda. Jednalo se o 6. května 1945, Úštěk osvobodili Poláci. Byl to signál k tomu, že armáda německá, která tady byla v počtu asi 800 mužů, začala opouštět město směrem na Litoměřice. To vyprovokovalo další kroky. Zřejmě ruského letectva, dneška se neví, kdo Úštěk bombardoval 8. května. 8. května přijela do Úštěka i menší skupina ruských vojáků Červené armády, Rudé armády, a 10. května už bylo město Úštěk v rukou českých občanů a začalo se uklízet obrovská spoušť a začalo se vlastně budovat nové zítřky. Zástupci úštěcké radnice položili květiny u pomníku padlých rudoarmějců a přítomno zde bylo i vojsko. Zatímco na jiných místech drží často čestnou stráž například členové klubu vojenské historie, v Úštěku si pozvali aktivní armádní zálohy. V tomto období, zvlášť letos, kdy máme 70. výročí osvobození Československa sovětskou armádou, tak letos se v maximální míře členové naší roty aktivních záloh Ústeckého kraje účastňují po kraji vzpomínkových a slavnostních akcí u pomníčku armád, který osvobozovali naši zem.